Musíme na díru. A už jsou tady. A už jsou tady zase. A šubu díry. A kde jsou dospělí? Na boudě je máma s tátou. Kájačíko. Tak, počkej. A jo, šikulný jste. Počkej. Kája, čikouš. A Dona taky v něco? Anunka. Tak. Lukáš. A generál. Tak šikovnej. Tak, a Gamča. Tamína. Tak, tak šikovná. Vy taky máme rádi papat. Mm-hmm.